Takže krásný dobrý den, já vás vítám u dalšího trip reportu. Moje jméno je Václav a teď se podívejte na to, co vás dneska čeká. Tohle mám sebou zabalený, ale tady ten bílej Mazlík by to mohl být jeho americký vibe. Už tam budeme 15 kráků nám zbývá. Tak už dál nechci, už se toho bojím, jak nádherný výhled. Už to vypadá jak pozadí do Windows. A pán říkal, že tady je bazén a že otevřený do půlnoci. No a musíme začít samozřejmě tradičně, to znamená časozběrný dokument na téma vývoj terminálu 2 na letišti Praha Václava. Ale tak tentokrát žádné inovace. A posledních 14 dní tady nestihli udělat příliš mnoho změn. No, já teď přeskočím o letiště dál a tam budeme pokračovat. I'm gonna be the man who wakes up next to you. When I go out, yeah, I know I'm gonna be the man who goes along with you. If I get drunk, well, I know I'm gonna be. Tak jo, přátelé, venku už se skvělo setmět od přistání. Já jsem na cestě do Španělska. Bude to krátká víkendovka, tohle mám sebou zabalený. A máte nějakou představu, co nás čeká a vidíme, jak to dopadne. Snad nám trošku jde počasí, držíme palce. Tak ještě se mnou vydržte minutku, než se dostanu do cíle. Krásný dobrý večer ze slunečného pobřeží. Costa del Sol. A to, co vidíte kolem mě, to je letiště v Malaze. Já nicméně do Malagy nemířím, já už se jenom potřebuju vyspat, pak odsud vypadnout pryč. Ale jen tak jako pro zajímavost, jo. Malaga je samozřejmě jako pořád menší, než je jako Praha. Ale jako abyste viděli tu kvantitu těch turistů, co sem jezdí, pojďte se na ty pásy, které jsou jako na zavazadla, jo. To je hustý. No já bych vysvětlil situaci, že jo, tak jako já jsem si vzal, já asi nebudu vidět, ale to je jako, aspoň to bude slyšet. Já jsem si vzal letištní hotel v Vozovkách, který jako není na letišti, tak jako asi na milionu míst na planetě. Takže tuto hotelu, který má, tak už jenom asi kilometr, já jsem kus ušel, ale v té hlavní budově je to asi 2 kilometry daleko, což by bylo normálně 30 minut normální chůze nebo 20 minut svížné. Tak už člověk normálně došel, kdyby tam byl chodník. A on tam jako úplně není, no. A z letiště vede dálnice, poté se jít pěšky nedá. Takže jsem jako chvíli googlil a evidentně existuje tajná cesta. A jediná nevýhoda je, jako je půlnoc, no. Takže jako nejsem úplně jistý, jestli jako dojdu tam, kam chci. Ale pokusím se o to. Takže mi držte palce, protože tady je to takový jako... Vy asi nevidíte vůbec nic, jo, ale jako... Nechci říkat, že to je shady, no, je to prostě, tak jsou tady ostnatý dráty, protože jsme na letišti. Ale nejsem si úplně na beton jistý, že tohle to jako bych měl o půlnoci zrovna absolvovat, no. Tak uvidíme. Takže, hele, snažím se, mám návod v kapse telefonu, podívám se, jak dál. Kráso. Jako, světla je tady dost, to se nebojím. Nikdo tady není, takže se ani nebojím, že mě někdo přepadl. Jako, fakt? Seriously? OK. Tak. Pokračujte paralel to the bridge. Tak já pokračuju. To byl tohle dobrý nápad. Jako já to nedělám kvůli tomu, že chci ušetřit jako, nevím, 6 € za taxíka.
Ale tak jsem si říkal, že to je jako kousek, že to dojdu, ne? A teď teda začínám mít pocit, že nevím. No, uvidíme. Tak krom toho, že mě chce zrovna zajet auto, jo, který jde hned za mnou. Já mu radši uhnu, jo. Tak návod říká, jděte tudy, no. Tak jako vypadá to hodně přesvědčivě, jdu tudy. Dospělý člověk, já fakt nikdy nemám rozum. Tak jak já se bojím, že mě zajedeš. No dobře, no, tak jako pokud návod nekecá a pokud Google nekecá, tak tudy bych měl dojít do hotelu. Jakože tady ještě to bylo jako divoký, ale tamhle už je chodník. Tak jo, nějakou chvilku jdu. Samozřejmě pořád nejsem vidět, ale to na věci nic nemění. Hele, už jsem šel asi kilometr, tamhle z konce. Nicméně podle mapy jdu pořád dobře a ten hotel, kam chci, je hned tady za tou silnicí. A při trošku dobré vůle, tamhle někde měl být most nebo viadukt, pod kterým já podejdu. Holiday Inn Express. Hustý, mají tady dokonce dopravní značku, jakože to skoro jako zní jako příjezdová cesta. Tyjo, tak jako hustý. Jsem tady. Jdu zjistit, jestli mě jako ubytujou. Ale všechno úplně v pohodě. Dostal jsem vodu zdarma. Jediný, nad čím se pozastavuju, je velikost té vody. Jo? Jinak nemůžu říct půl písmene. Dokonce jsem dostal nejvyšší vatro, což je 3. 326, 325 tady. Ale OK, ne, jako voní to tady, super. Přátelé, počkejte, já musím někam, kde je trošku světla, tady. No, hele, zvládli jsme to, nebylo to, uvidíme se hned ráno. Díky, dobrou noc. Vám přeju krásné dobré ráno. Se sluníčkem. Paráda. Já vlastně nevím, kde jsem včera skončil. No, to je jedno, prostě jo, dá se sem dojít na letiště. A dá se tam pospat. No co teď? Teď zpátky na letiště, odkud nikam neletím. Tam, do půjčovny aut. Třeba se posunout kus za Malagu. Tam, kam jedu, bohužel nejde vlak. Takže takhle, no. Jsem včera vyhrožoval, nevím, to vlastně v tom videu bude. Já jsem včera vyhrožoval, že tu cestu ještě natočím ve dne, ale tady není o čem, že jo. Já jsem šel po chodníku kilometr po ulici, no a teď se musím dostat přes parkoviště. Toť vše, tamhle jdu do terminálu. Ale ho, muzejní exponát. Ušel jsem. Tohle je Ford. To asi nebude ono, ale tady ten bílej mazlík by to mohl být. Jak se ta věc odbírá? Tak jo, pro změnu auto. Už tady dlouho nebylo, co? Tak, já se musím tady vymotat tady z toho parkoviště strašidelného. Mám zase nějaký jiný auto, než jsem měl před 14 dny v Americe. Tentokrát převlečený Volvo. Polestar 2. Tak moment, já odsud musím nějak odjet, než se stane nehoda. Hele, no, už jsem se vymotal z těch garáží, tak se musím vymotat jako tady z toho kraje té Malagy. A jak jsem jako samozřejmě vypadl rychle z té půjčovny, tak jsem jako neudělal spoustu věcí. Nemám kabel na nabíječku tady vytnaný, mám na sebe mikinu, ve mě vedro, protože venku je 21 stupňů. A kam já jedu? Takže někde musím asi na benzínce zastavit a trošku jako zjistit co a jak. Musím se taky podívat, jak se tady zapíná lane assist. Protože jsem jako vyřešil tempomat, ale nemotám mi to volantem a to mě rozčiluje. Nechci po dálnici se na to soustředit. Tak. Je to takový malý to auto na můj vkus. Jako, je to vevnitř tady upatlaný, koukám, neumytý, no dobře. Jak to, že tak špinavý, když to je nový auto. No, to je nějaký prasátko. Tak jo, všechno jsem to vyřešil. Auto jede,
všechny asistenti asistujou, takže můžu se jako věnovat kochání se okolí. A nevím, kde tady mute. Neskýk jsem to rychle. No, dobrý, tak hele, vyjel jsem z Malagy na sever, mířím do hor. Tamhle po levé straně, já tady můžu otáčet, že jo, tamhle to vypadá, že je úplně azuro, modro, uvidíme. Snad to nebude pořád bílý to nebe, ale je krásně 20 stupňů, takže to je úplně v pohodě. No, hele, auto dobrý, já jsem jako spokojený celkem. Už jsem se s tím zkámošil, to mě zase furt pípá. To je jak to mají prostě Číňani, tak je to vždycky zlý, jo, jako. Chce to, aby držel volant, každých 15 vždycky musím zakvedlat nebo kolik, no, což je takový otravný, ale chápu. To je přece jen bezpečnost. Je to úplně úžasně zelený. Nejhezčí část roku v Andaluzii, podle mě. Jako konec nebo začátek podzimu až do krajního jara, že jo. Pak to všechno spálí sluníčko. Úplně to má chvílema takovej, řekl bych, jihoamerický vibe. Jestli to tak jde nazvat. To je hezká cesta. Ale pěkný, moc pěkný, mně se to líbí. Tady už to teda méně zelený. To zakřiknu před tím kopcem. Ale jo, no tak budete pro začátek jako sezóny dešťů, ne? Nebo jestli se to tak dá nazvat, nebo prostě takové té mokřejší části roku. Ale už jsem tu někdy musel sundat. Já jsem tady projel kolem něčeho, co se jmenuje Caminito del Rey. Já jsem jako úplně prapůvodně tam chtěl zastavit. Když už jedu okolo, že jo, to je jako škoda tam nezajet, ale je to asi pěkný. Caminito del Rey, kolem přehrady a vodní elektrárny tam, myslím, na začátku 20. století, 1900 něco, vybudovali ve skalní stěně a podél teda skalní stěny cestu pro pěší, kde jako z helmu můžete projít. Je to určitě strašně pěkný a jestli jste jako v Malaze a nemáte na týden a nemáte co dělat, tak to je určitě jako skvělý výlet. Jenomže zaprvé si musíte zaplatit jako průvodce a by vás tam vůbec pustili jako ve skupině a za druhé tam jako bývají strašný davy. A jsou tam i teď, co se mě podařilo jako vygooglit. A mně se úplně nechce do davu lidí dneska, takže já si užiju nějaký jiný výhled z nějakého jiného šutru někde. Takže mám před sebou ještě nějakých, teď momentálně 74 km a cestou teda se někde musím ještě zastavit, nakoupit proviant. Na chviličku road trip po Andaluzii, ačkoliv to není účel tohohle tripu. To je nutnost, ale příjemná nutnost. Já rád řídím. No, takže kdybyste jako chtěli vědět, odkud jsou všechny ty olivy, co si koupíte v tom pitlíku nebo v té konzervě samošce, tak to je odsud, jo. No, ale krom toho, že jsou tady olivové háje, já vám asi malinko můžu říct i něco o tom autě, protože tohle je třetí auto, jako typ auta, který řídím v posledních 2 týdnech, takže se začínám cítit jako povolaný expert na vozidla. Jo, je to pohodlné auto, všechno je to super, je to Volvo, takže jako jo, má to všechny věci, které byste čekali od Volva. A má to takový ty výdechy, které jsou podobné, jak má Volvo. A má to tady stejný ten Android Car. To všechno je úplně v pohodě. Jediný, co bych tomu jako fakt jako vytknul, tak je ten tragický lane assist. To teda jako Tesla má dobrý lane assist. Taky já, které jsem jezdil, ta EV6, jako Tesla to není, ale nebylo to vůbec nic špatného, dalo se s tím jako fungovat. Ale tady mě to jako chtělo rozbít o svodidla už asi 10krát za poslední 3 kilometry, jo. To prostě zatáčí moc do zatáčky, nebo málo. Pak jako to z ní vyjede, tak se to do ní snaží vrátit, no chová se to úplně, a jako rve se to se mnou hodně, jo, já se to pak vypnu. Takže nevím, ještě to zkusím jako na dálnici, tam asi jako OK, ale jako na okresce je jako zlý. A srovnávám jako srovnatelný, jo, srovnávám auta ve stejných jako režimech, s tou Kiou jsem tam, že jezdil v okreskách v tom Death Valley národním parku, to se můžete pojet tady.
a jinak jsem s tím spokojený, takhle jako jsem to jako sedí dobře. Našel jsem si polohu, jakýsi plast kolenek, který mě tady rozčiluje, ale jako dobrý, no. To já nad tím teď přemýšlím, já jsem asi vůbec na začátku neřekl, kam jedu. Takže jako se díváte na video, který nemá jako pro vás žádnou jako pointu. Tak já to zkusím spravit, jo. Jedu k něčemu, co se jmenuje Ronda, tady v horách. A jak jsem už někde na letišti ukazoval, že jdu s helmou, jsou tam nějaký nový ferátový cesty udělaný, takže se proběhneme po hoře, po ferátce. Je to nějaká jako jednoduchá, tady to značí čísla má dvojková trasa. Nebudu tam předstírat žádný horolezecký výkony, ale jako výhledy budou, tak já myslím, že to jako neurazí. A to je jaký ten důvod, proč jsem se nakonec rozhodl vynechat ten Caminito del Roy. Ještě mám další poznatek o Polestaru. Má mnohem lepší adaptivní tempomat, než má Kia EV6. A speciálně to se týká jeho zapínání a vypínání, tak je to mnohem citlivější. A dá se do toho jako sladit s pedálem, což se mě v té Kia nedařilo. A má ho lepší, než to má Tesla, 100%, protože Tesla nemá radar, že jo. Takže tohle auto mnohem dřív ví o tom, že tam něco je, začne si zvolňovat, to je jako super. No a druhý poznatek, je to mnohem tvrdší než Tesla, ještě níž posazený. A já mám jako sportovní jízdu, jo, jako to je úplně super. Ale auto není nějak jako přemotorizovaný, má to myslím 178 kW jenom elektrických. Ale i tak je to velká legrace tady v těch zatáčkách a jako když tomu člověk trošku šlápne za krk, tak tomu i hvízdají gumy. Super je to, fakt. A i ta cesta je super. Protože tady nejsou auta, takže tady člověk může jako divočit trošku. Jo, no to je úplně paráda. Takže jako nemusíte jezdit jenom do Kalifornie, abyste se hezky projeli. Andaluzie je taky dobrá. Takhle pěkně v kopečcích při podzimu. Těžko si na něco stěžovat. Tady je změna toho, krajiny. Jiný druh skály tady. I barvy se změnily. Tamhle už je vidět moře na horizontu vlevo vzadu. To nebude vidět v tom záběru, ale já tam vidím. Paráda, fakt, to se povedlo tohle. Já jsem jako vůbec nezamýšlel road trip, já jsem fakt jel jako na hory, ale vlastně jsem strašně rád, že to tak je. To je úplně super. Už tam budeme, 15 kiláků nám zbývá. OK, tak já se jako došel k závěru, že nejenom, že se budu muset jet znovu, jo. To je jako úplně jasný, ale já to příště pojedu na motorce, protože tohle je prostě silnice na motorku. To si jako v tom autě ani ve sportáku člověk nemůže tak užít. Fakt jsem z toho jako nadšenej, úplně ultra extra. Takže já nevím, možná to můžu dělat takhle, jo, protože tady jsou jako úplně zproj výhledy do strany, ale mám tam bude spíš ten sloupek, že? Nevýhoda v tomhle prostoru je, že já musím samozřejmě řídit, že jo, já nemůžu tady šibovat s kamerou a dívat se, co to tam vlastně natáčí. No, takže přátelé, tamhle, kam ukazuju prstem, tamhle nahoru, tamhle se potřebuju dostat. Respektive ne potřebuju, ale tam se prostě dostanu. Tam budu muset vylízt. A já nevím, no, já v podstatě si nemyslím, že by to jako mohlo být lepší, že by mohlo být lepší počasí, že by jako cokoliv mohlo být líp než je. Je to úplně nejlepší. Hele, jsem tady, jel jsem tady do takové cesty, že se tady jako nedá otočit. A vůbec jako už dál nechci, už se toho bojím, jak moc je to do kopce.
A tak jako je to vybetonovaný, no, tak asi jsem 9, ale nevím, jestli ta značka znamenala, že se sem má jezdit traktorem, nebo jako, ale ta cesta taková je, no. Ty krása, jako fakt. To byla díra až do Brazílie. Jako samozřejmě v té kameře nepoznáte, že jak moc je to do kopce, že? Ale já se jako fakt bojím. Dle GPSky je to 70 metrů, jo. Mám pocit, že to je teda jako víc než 70 metrů. Hele, parkoviště. No tak jo, já jsem se přendal do dresu a vzal jsem si nějaké vybavení a jdem na to. A hele, takhle to tady vypadá. Vůbec nevím, jestli jdu dobře, jdu prostě po nějaké vyšlapané cestě, není tam vůbec žádná značka. A uvidíme, kam dojdeme. Prostě jdu. Ale je to paráda. Fakt. Musel jsem si sundat ty nohavice. Tak doufám, že to vyjde. Krása. Doufám, že to bude v pohodě. Já zatím mám nejmenší tušení, jestli jsem aspoň přibližně jako na správném místě. Ale zatím šplhám tamhle nahoru, bez nějakého jištění. Což mě úplně netěší, ale dobře, no, uvidíme. Nakonec jsem ten nástup do té sken vypátral, jo. Tady to začíná. Nahoru. Tady udělá nějaký žebříček z začátku, pak už se tam bude líst. Nádherný výhled do kraje. Ale já jsem jako zadýchaný, že mě to stačí. Já chci si dolů. To byl blbý nápad tohle. Nevím, jestli tu kameru mít na té ruce přidělanou, nebo na helmě. Když mi na helmě, tak bude trčit mě akorát do zdí. Zkusím to takhle, uvidím, jak moc mi to bude překážet. No, jsem trošku vypadl ze cviku. Jestli máte pocit, že jsem zadýchaný, tak to není jenom pocit. Je to makačka, i když se to nezdá. Tady si otočím, jsem můžete koukat tamhle, to je hezčí. Spocenej a ufuněnej já. Nás někdy jste celý rok netrénovali, jako já. A pak si řekli, vylezu feratu, protože jsem to dělal asi 10 lety za mladá. Levou zadní. Tak vám chci říct, že to tak není. Že jsem rád. Šuter, ten se dá sednout. Ale jo, no tak ale. Já se koukám na tohle, že jo. Na to stojí, ne? Ježíš, to je nádhera. Já doufám, jasný, že když nějaký úsek, kde se dá trošku zastavit, tak to je jediné místo, kde se dá natáčet, protože když visím ve stěně teda, tak to nejde. Václave, musíš se víc hejbat, aby ses nezadechal tady po vylezení pár desítek metrů výškových. Tady to vede takhle, hele. Tady to vede takový, ale to není hezký, takové průrvy. Tak uvidíme, kam se tam dostanu. Je krása. Hluboký. A já musím tam nahoru, jo. No ty, pardon. Hele, je to dobrý, už vidím konec, jo. Jdeme nahoře. Je to žebřík přímo nad mou hlavou. A
Druhý tamhle, takový krátkej. Ale si k němu nejdřív vyjít, že? Nejvíc mě fascinuje, ale tady úplně sám, jako když se něco stalo, tak mě tady nikdy nikdo, tak ne nikdy, ale tak by asi trvalo dlouho, než by někdo našel. No, když člověk vidí konec, tak je to dobrý, no, ale to dírá až do pekla tam, dolů. Ale přede mnou je převis. Nic složitějšího bych asi líst už nechtěl. A to už se bojím. Málo trénuju. Slyším hlasy, nejsem tu sám, to mě naplňuje pocitem dobroty. Je to vrchol dobyt. Ty krása. Já si vydechnu. Tak se k tomu můžu nějak vyjádřit. Dobře, to trvalo jako 10 minut. Tamhle jsem vylezl. Já jsem nechtěl zůstat stát na místě, aby mi nestuhly svaly hned, takže se tak jako pomalu chůzí hejbu. Teď mi čeká sestup, že jo, já nevím, bude 20 minut chůze takhle okolo. No a je to nádherný. Jestli nevíte, co s víkendem listopadovým. A když se páte na předpověď počasí, já myslím, že tady to bude v pohodě v prosinci. Tady toho hromada, jo, není tady jedna ferata, jsou těch tady jako, nevím, desítky asi. Tady v okolí. Jestli jste do toho, jestli vás to baví. A nebo jsou tady samozřejmě i lehčí traily, kde můžete bez úvazků. Tak jo, já teď nějak se sesunu dolů a vymyslím další kroky, protože kolik máme. Já ještě, no, uvidíme. Si říkal tady ještě jedna kratší, že bych ještě slezl, ale já potřebuju se taky ještě dostat dneska někam a no to ještě jako budou 3 cesty, no. Tak uvidíme, kdy budu dole, podle toho se rozhodnu. Pohoda, ticho, všude kozí bobky, na každém metru jeden. To je dobrý, už mě povodili svaly. Jeden konec s těma 2 převisama byl takový jako hustý, no. A jinak tohle je sport, který může dělat každý. A i malí děti. Jediná limitace je vzdálenost úchytu od sebe a lana toho bezpečnostního. Takže spíš než věk je limitující délka, výška člověka. Takový alpsky to hodně vypadá. Tak je ta ferata jako hezky udržovaná a nová a všechny vstupy držely hezky a tak. Tak jak ta cesta k tomu nástupu, ten sestup není ale vůbec nějak označený, ta cesta vypadá, jakože nevypadá moc jak cesta. Vypadá tak pěšinka vychozená od kozy. Kamzíka nebo já něco tady žije. A já jsem jí prvé minul a zašel jsem si 1,5 kiláku, šel jsem zpátky do kopce. A precizně podle Google Maps, podle satelitního snímku, jsem za prvé našel tady tu vyšlapanou pěšinku a za druhé, jako vím, že mířím směrem k autu, jo. Protože bych skončil na druhé straně kopce, tak
okolo by to bylo třeba 15 km, že jo. To bych jako jít nechtěl úplně pěšky. Jinak jsem tady 1100 metrů nad mořem. Že mě to, že to je 20 ve stínu, ale jako je ke 30 na sluníčku. A je 10. listopadu. Takže kdybyste někdo se potřebovali ohřát, jo, tak na to je to tady taky dobrý. Přátelé, dobrá věc se podařila. Našel jsem auto. Tady je přede mnou. Takže je to super. To byly ty hlasy za mnou, co jsem tam naslech, tak to bylo to druhé auto tady. Takže přátelé, tamhle nahoře. Nakonec jsme to zdolali. Mám žízeň, jdu se napít. Já jsem zjistil, že mě padají kalhoty. A myslím si, že jsem po jedné ferakě zubnul. Ale je zajímavý, to jsou ty stejný, co jsem s ním byl v Norsku. A na video tam se můžete podívat tady. A tam si nepamatuju, že by mi padaly. Tak. Hele, už je třetí, no, už nepolezu druhou feratu. No, takže co teď, že jo, já jsem si říkal, že jestli jako že jestli je teda k moři, nevím, do Marbella nebo někam a přespat tam. Ještě mě napadlo jet na Gibraltar a přespat tam, ale tam je vošklivo, já jsem se díval na webku. A tam není hezky teď. Nakonec jsem došel k závěru pohledem do mapy, že tady celkem nedaleko od nás, asi 200 km necelých, je město, které se jmenuje Sevilla. A já jsem nikdy nebyl. Takže jsem jako rychlým pohledem do aplikace zabukoval hotel a to je cíl dnešní cesty. Takže se mnou ještě pojedete do Sevilly. Tak musíme sklesat tady tou silnicí smrti dolů. No, tak zatím dobrý. Ještě naposled, tyjo, tak jsem to zapomněl, ale to ještě bude vidět zatáčku. Tak jo, tamhle je pěkný šutr. A je dobrý, že člověk v tomhle autě nemusí brzdit, že jo, všechno, rekuperace nás drží. Takhle pěkně pomaličku, ještě dobíme baterku přitom. Tyjo, tak díra až do, asi kvůli vodě, teda jako odtokový kanálech, asi fakt pomaličku jich neštrejchnu. Tady je dobrý, že tady má člověk tady je to vidět? Tady je 3D view, takže se dá podívat, jak daleko je člověk od kraje, když na to nemá odhad v černém autě. Jo, dobrý, no, tak teď už jsem na tu hlavní silnici světa. Tak už se pojede normálně. A už tam budem, snad. Ale dá se to určitě, je to 700 metrů, myslím, to podle navigace. Takže se dá zaparkovat i tady někde dole a dojít to, jo, kdyby člověk měl nějaký auto, s kterým by se sem bál. Tak jo. Jo, to je předokolka ta Volvo? Já si to musím vygooglit. Tak jdem. 2 hodiny 16 minut, 163 km. Hory jsou nádherný. Myslím, že to zase dáme s muzikou, ne? Kousek. Směju se u toho jak měsíček. Je to prostě paráda. Jedna zatáčka za druhou. Jo! Ježišmarja, ten svět je krásný. I'm gonna be the man who comes back home to you. And if I broke, well I know I'm gonna be the man who's growing over you. But I would walk 500 miles and I would walk 500 more just to be the man who walks 1,000 miles to fall down that shoe door.
When I'm lonely, well I know I'm gonna be the man who's lonely without you. And when I'm dreaming, well I know I'm gonna dream about the time when I'm with you. When I go out, well I know I'm gonna be the man who goes along with you. And when I come home, yes I know I'm gonna be the man who comes back. Jak se to tady úplně změnilo? Nebo ne úplně, že jo, ale jak si jsem do Luských hor a už jsou tam takový, už to vypadá jak pozadí do Windows. Občas, místa má ty kopečky. Takový zelenkový, úplně pecka. No a ani to nebolelo a jsme v Sevě. Mrazil, když jsi v bundách. Jako 25 stupních. Jo, dobře. Chápu, že tady je to zima. No, co teď? Tak já nevím. Určitě se cít pojede do centra, ale to až večer, ještě čas, že ono je teprve 4:30. Ne, 4:45. Já to asi udělám takhle. Já někde ještě jako přicuncnu trošku elektřiny. Ať to nemusím řešit ráno, to by mě zdržovalo. Protože na zítra jsou plány taky, že jo, tohle jako je jenom první den z výletu. No a vyrazím asi někam, tak to má, Sevilla má nějaký centrum, ne? Asi, kde se bude nějaká jako zahrádka otevřená a tak. Už to sice bude asi na Mikinu pak večer, ale já v tom nevidím žádný problém. A tady je to pěkný, jak člověk popojede trošku do centra, tak jako to není úplně ošklivý tady. Takový krásný bobrák tohle. Hele. A tady je jako lidí, jako kvanta. Kolik tam, ještě 2 kiláky. Tady jako nejsou nerozbitý auta, jako zajímavý. Tady prostě nevedou, všechno má nějak pomlčkaný plechy. Doufám, že mě to tady neodře někdo, abych za to nezaplatil baťoch. Hustý, má ukrajinský číslo tady ta Tesla před náma. Máš jako kámo kus cesty sem. Ale chápu, že prostě když tě vyženou z domu bombama, tak je jedno, jak je to daleko. Tak jo, skřížil jsem Polestar. Takhle to, skřížil jsem Polestar s Tesla Superchargerem. Je s ním velký. Ale tohle je pěkný, že? Takový palác tady hustý. Já jsem skoro v hotelu teďkom a to je taková kotva velká. A na těch dalších světlech já teda třu doprava, abych se tam otočil a mohl jít doleva. No, báječný. Tady to je, a teď jak tam jako, kde máte parkoviště nějaký? Ať se mi podařilo zaparkovat na ulici, v neděli se neplatí, respektive teď už taky ne večer, takže to v pohodě. Je pěkný. Jo, v pohodě. No, hele, já jsem to nevěděl, jo. Že já si to musím dát. Já jsem to nevěděl a pán říkal, že tady je bazén a že bude do půlnoci. Takže já jdu teď do bazénu. Pak budu řešit další věci.